Pane Štysi, do vážného nebezpečí se dostalo téměř 12 humanitárních pracovníků. 350 jich zahynulo, 322 bylo zraněno, 235 uneseno, 280 zadrženo nebo zatčeno. Pane Štysi, 350 zabitých humanitárních pracovníků za jediný rok, vlastně proč je ta bilance tak vysoká? A nebo je to vlastně o tom, že možná dokážeme ty incidenty lépe evidovat? Čím to je? Ta evidence těch incidentů tak existuje skrze takový projekt Humanitarian Outcomes, který každoročně, a je to už asi 15 let, tak vede velice přesné statistiky. A prostě, když se podíváme na ten globální obrázek, tak je naprosto zjevné, že ty incidenty nám výrazně rostou. V roce 2016 to bylo nějakých 300 incidentů závažných, což jsou úmrtí, zabití, zranění a unesení. V loňském roce to bylo přes 900, nějaký 950, takže je to trojnásobný nárůst vlastně za posledních 10 let. A důležité je to vnímat, že to není jenom kvůli tomu, že humanitární pracovníci pracují a žijí v tom nebezpečném prostředí válečných konfliktů, ale jedná se o cílené útoky. Bohužel ty statistiky nám taky ukazují, jak dochází k erozi, jak ztrátě respektu humanitárních pracovníků, humanitární práce a ty cílené útoky, které dříve prováděly spíše různé ozbrojené skupiny, kriminální skupiny, tak teď ti pachatelé tak v podstatě jsou státní orgány a ty statistiky o tom hovoří velice jasně. A když se podíváme taky na ty statistiky, tak je jasné, že rostou kvůli tomu, že každých několik let se objeví na světě nějaký velice násilný konflikt, kde právě ty útoky vůči humanitárním pracovníkům, a zdůrazňuji, že často to bývají zdravotníci, zdravotní zařízení, útoky proti nemocnicím, útoky proti ambulancím, tak státy nebo jisté ozbrojené skupiny, tak ty útoky vedou. A když se podíváme na ty příklady z minulosti, bylo to určitě v roce 2013, když severní Sýrii řádila ISIS a od roku 2024 tak jsou to útoky Izraele do Gazy a cílené útoky a dokumentované na nemocnice, na sanitky a tak dále a tak dále. Jsou to převážně letecké útoky, ale často to taky mohou být jako přímé útoky se střelbou, prostě s nějakým jako osobním násilím. Ale znovu bych zdůraznil, že nejvíc ohrožení tak jsou zdravotníci a jsou to většinou místní zaměstnanci agentur OSN, zahraničních organizací, jako jsme my tři tady, anebo zaměstnankyně Červeného kříže a Červeného půlměsíce. Říká Marek Štys, poděkuji taky Andreji Arvensisovi a Kristýně Kvasničkové.